Letošní prázdniny jsou neodvratně za námi. Myšlenky dětí a rodičů po seznámení s letošním novým školním rozvrhem tak logicky míří k výběru volnočasových aktivit. Na Vsetínsku jich tradičně nejvíc nabízí středisko volného času dětí a mládeže Alcedo. Pro letošní školní rok jsme nabízíme dětem více než 90 kroužků pro 1500 dětí. V současné době máme už 850 míst obsazeno. Nabídka kroužků je opravdu široká, zájemci je všechny najdou na webu Alceda. Nechybí ani novinky jako kroužek dračí doupě nebo odpoledne deskových her. Zajímavou možností je i víkendová aktivita, která ve Vsetíně funguje už desítky let. Ještě bych chtěla vypíchnout a nabídnout dětem, které se chtějí zabývat environmentální výchovou, tak víkendovku zvanou ledňáčci, kteří mají u nás historii 40 let, tak probíhá to u nás na Hájence v Semetíně a to pro děti, které mají zájem o přírodu, určitě 100% doporučuju. Letošní nabídka kroužků plavání pamatuje i na nejmenší děti. Máme i možnost toho, že se můžou přihlašovat dospělí se svými miminky od 1 do 3 let, kde je učíme takové úplně základy, aby se nebáli vody, hrajeme si tam s něma. Probíhá to tady na Vsetíně, na bazéně, v tom relaxačním bazénu. Bude to bývat v pondělí, v odpoledních hodinách a pak je tam ještě i v úterý a v pátek v dopoledních hodinách, teď na podzim. Otvírat se budou také plavecké kroužky pro dospělé neplavce a plavce, kteří si chtějí vylepšit svůj styl. Už teď jde objednat i kurzy na zimní prázdniny. V nabídce je i zima, samozřejmě lyžařské kurzy pro předškoláky i pro školáky na jarní prázdniny. A tam máme 3 kurzy pro předškoláky a 1 kurz s kapacitou 40 dětí na jarní prázdniny a 10 míst pro snowboardiáky. Přihlásit se do vybraného kroužku či kurzu je jednoduché, a to buď online na webových stránkách Alceda, nebo i osobně v budově střediska volného času na Vsetínských rybníkách.